Dobrý den, dámy a pánové. Dneska se hraju nějaké z mých světů, co jich docela hodně, nějaký už fakt hodně dlouho, starý. Hodně světů mám kreativ a třeba tady GG svět, Good Game svět, vlastně dobrá hra svět, GG Jump, tam zase, a tam můžu vám ukázat, jak to u mě vypadá, když skáču nějaký parkour v Minecraftu. Já v Minecraftu třeba parkour moc neumím, no. Je to takový dost jako pro mě hard, a ještě když si můžu udělat nějaký normální to. Tak já nevím, já si myslím, že se vlastně tady neskákalo bíčkala. Když se skákala, pak jsem chtěla se nějaký, nevím, hraní normální. Jakože poznač, že jsem to trošku dělal v kreativu, protože tak enchantovaných, ale ono to dává damage. Tak co když se sundá chestplate? Co se změní bez chestplateu? O půl srdíčka, počká, tak chestplate nějak víc open, no? Tak o půl srdíčka, to je drahá. To je moc drahé na mě. Čekaj, co? Aha. Ale efficiency 4 má být to na instant. Jakary říká vždycky, že je lepší efficiency 4 než 5, protože vlastně obě těží úplně stejně. A tak třeba má pravdu, jenom já jsem úplně blbec. No, 100 má on pravdu. Dítě, jakar je nejlepší, ten má vždycky pravdu. On je jakoby v Minecraftu lepší než třeba Hailovec, a to od Hailovce mám merch a od Jakaryho na šičičí. Pak mám i od Ridera, ale to nevím, kolik lidí zná. Jinak normálně se píše Riziplays TV a nevím, proč se teď vlastně bavíme o YouTuber. No vlastně já se tady bavím s WTF? A něco udělal, absolutně nevím co. Je, tady je 2, je. Já, co to je? No to je jedno. To dává i 10 attack damage a 8. Co se tu děje? Enter. Se furt to, jak se udělal to video. Jsem házel to Monkeyho. Jak vpravdu řekl chudák Monkey, já ho prostě tam hodím na zem jenom kvůli videu. Tak aspoň byl dík, zabust jako na one hit, stilhle na 2 hit. Zase já na tomhle mám Fire Aspect, což ubírá damage. Au. To jsem vůbec nevěděl. Vůbec jsem to nevěděl, že mi to dá damage úplně. Kdo by to sakra nevěděl, když hraje. Ne, protože se teďka Minecraft docela dost dlouho nehrál. Trefa. Easy jsem prostě nejlepší. Halo? Jo, to je na ten speciální klíč, jasně. No jenže tak
Jde teďka to na tenhle normální. I ten nemyslel jsem se jako, dal to docela velký damage s celým. Byl tak 4 s armorem jako. Já udělám jako další video, jak dobrý jsem v matice, to dopadne. Tak hodí se šípe, no. Toto se taky hodí. Mám přesně stack plus. A tečka. Odhadu, no. A tak, když se někam prokopete, dělejte jakože nic. To je strašný nezvyk hrát po tak dlouhý době Minecraft. Já třeba teď vůbec nehrál, ale hrál jsem hry na Xboxu. Vlastně nevím, proč to tady vysvětlu. Tak teď jste aspoň zjistili, jak dobrý jsem parkourista. Nemám ani víc schody do té, které jsou. Je čas na rychlejší myš. Dám si ji na podložku a jde se na to. No, na to dá líp. Nic moc. To jsou vždycky k ničemu looty. Dal bych si dobrý looty, no. Looty. Do z nás musa. Také nej. Jak mi to sakra napíšete do komentářů. Nevím, jak se zapínají takhle v tom stříhací aplikaci. Třeba na to dneska přijdu a můžete mít... fuj. Nechci u nás. Já myslím, že třeba Bedrock je míranej než Java. Protože Java, vlastně když si dáte F5, teď chodí takhle. Jenže v Bedrocku jakoby chodíte dopředu, jako když jste chodili v Javě dozadu. Jako. No. A takhle, když si dáte na počítači F5 v Bedrocku, tak tady to v Bedrocku zase nejde, že v originálním Minecraftu toto jde, protože to jde skoro v každých hrách, když se takhle vidíte přesto. To i v Robloxu jde. Takhle, když třeba pak na stěně, už se dál nevidím, takže tam nejde se kouknout F5. To jedině, když takhle, sakra, to pomoci nemůžu chodit s F5. Jenom když takhle přidáte ke zdi, nevím, jestli to furt ještě funguje. Joha, jsem na špatném místě trošku. Nevím, jestli to furt ještě funguje, ale prostě takhle přidáte ke zdi, vlastně ono se vám tam zasekne ta ruka a vy tam pak můžete vidět, ale si už to opravili. Třeba já si myslím, že v update, až bude Minecraft 5.26.5, říkám to správně, tak by mohli přidat včely, aby nebyly tak hranatý, protože to jsou vlastně lítací kostky, by se dalo říct. A to se jednou kvůli tomu i... Je tady někdo týral vesničany, ne? Co jsem si řekl, sakra ze slovo.
Nevím, ale vypadá to, jako kdyby tady někdo týral vesničany a ti vesničani by tady měli vlastně, no. Jako nedá se to hnedka na začátek říct, jo, ale jako no, jako nemusí být, no, tak se tu vyspíme. Já to z těch I am. Já napíšu já jsem vesničan. Mám to správně, já jsem vesničan, dobrá. Tak dobrý, teďka třeba, nevím, skeleton se to předložil a teď po mně půjde. Je to zpátky? Že co? Já chci tady nahoru zase. Já se dostanu nahoru jenom... Se nahoru dostanu jenom takhle. Já teď to úplně krásně šlo, jenže to zkazilo toto, počkat. Stička na blbečky tady. Vychutnám si toto. Dobrý den. On tu je jenom jeden, jestli si... Tak ale teď... Co to bylo za inteligenta? Dobrý, no tak jakože skeleton... Jakoby skeleton asi bez mozku, abych pravdu řekl. Jako dalo by se to říct. Se špatná lutý. No, tak to nesnad. To nesnad. A jako já budu asi dělat, že jsem toto absolutně neviděl. Ještě jakoby když se koukl 9 attack damage, 8, no to je jedno už. Už je fakt, meče jsou hodně blbý. Již kamenná sekirka je lepší než tenhle meč, ale je zase pravda, že tenhle meč má sharpness 5 a fire aspect 2, což tomu hodně přidává pak. Já si pamatuju, jak se Sevka přivedl toho Vardena, to bylo hrozný. To ani jsem ještě neznal, to znal, ale už jsem, ještě jsem nenatáčel ani na YouTube. A prostě vyloval toho Vardena, strhal a prostě se ho Sevka navedl. Teď jsem ho i postupně zabil. A to bylo hrozný. Co to dám? Ne? Je tak blízko to úplně. Au. Mě baví. Zabít sám sebe, to je zábava. Takže zjistil jsme, jak se zabíjet. Sundám se celý armor a dám do sebe ten poison sheep. A bude to. No to by bylo. Já jsem jich na začátku 59 a už jsem měl 58, dokud jsem toto nasežral. Ne, nasežral jsem už fakt jakoby bez mozku. O, poison. Tak dám si. Jo. Tak dám si looty. Au. Ej. Man. O, water. Dobře, jdeme použít water. Nice. Water. Belix water. Bucket water.
Nice, bucket and water. Bucket. Jo, dobrý, to není malý zombík. A tak když tak bych se na ně skočil s touhle hovadinkou. Ten by se divil. Já nevím třeba proč, já když dám F3, tak mě to vždycky z toho záznamu, co natáčím, mě to vyfotí a neotevřu souřadnice. Prostě proč? Prečo? Hledám se to na internetu. Strajda Google mi pomůže s tím. Že mě to dost zajímalo proč. Aha, to je na klíčení, že já už tam nemůžu dát, protože jsem ho tam dal. Logik. Počkej. Tak když... No dobrý, nedává to damage. Tady, jak pode mnou bude... Třeba ani pravidlo nekopat se po seba. Chci nahoru na schvál, už mě to tu nebaví. Dík. Já teďka se s tímhle dostanu úplně nejvíc nahoru, co to jde a dostanu se Ivan. No, kde to šlo, že? Tak a tenhle stack mi na to bude stačit. A já tady budu muset zase udělat reálnýho parkouristu, což já nedávám ani obskoky, takže fakt čičí. Takže jakože já teď spadl ještě víc dolů. Takže tu budu hodinu. Je tu aha. To je hustý. Hej. To je až na tomhle bloku, veď. Vlastně. Ale vím, jenom to bude extrémně tryharder. No dobrý, mě to jenom odpálilo. Či teď? Jo, dobré. Já to musím načasovat tak, aby mě to odpálilo do té druhé stěny. No nějak takhle jenom. Já potřebuji tam. Aha. No, tak to mě, to mění všechny plány, musím jít nahoru pěšky. Že mám tam celou dobu je tam. Jak se tomu říká? Nevím, jak se tomu říká, ale toto, jak se použil tu vodu. Co? To nemusíte už fakt vážně. Všechny looty tu jsou úplně k ničemu. K čemu tu jsem? K čemu doslova? Za k ničemu, vře. Se jdu nechat zabít. Mě to nebaví. Prostě se jdu nechat zabít. Fuj, já musím místo takhle na inventář. Tak. No vlastně. Tak a teďka fuj. Nemám rád armor. Teďka už jenom se takhle dávat furt jenom damage. Prostě jedno, s čím si dám ten damage. Hlavně, abych si dal ten damage. Co tady máme na bude? Co mi padne slova? Hele, tak na damage dobrý, jo. Tak ale to spadnu docela dost velký, víš. Ne, já mám nápad, já mám extrémně dobrý nápad. Já myslím, že teďka, když dám shift. Jo, a teď. Ne, ono to je až tady ta děura. Já už mám 3 hápka. Tady, jo, a jo, já mám vlastně ten poison.
které dokonce je na 45 minut. No tak to něco zabije úplně easyček. A jo, vlastně poison nezabíjí to úplně. Kde se teď musím zabít třetímhle. Jo. Tak předtím jsem byl mistr napadání. Teď ani jednou nespadnu. No dobrý. Jeze. Prostě jo a jo. Tak jo, fuj postel. Teďka to takhle čampnu, jo. Normálně dream, koukejte, já vám tady ukážu dreama. O, bloky. Mám. Dream. No tak na. Je tak asi teď ještě. No ne, pavoukne, s tím se nechce setkat. Ten mi dá poison a to je celý. Skeleton klidně, že? Ne! Žádná taková fotostel naschla. Yes, aspoň no jenže z 2 bloků, ale tak já mám napad. To nebudou 2 bloky. Když si vezmu i toto, to nebudou 2 bloky. Půjdu sem a teďka takhle a bum bum. No jenže z 3 bloků mi to taky furt ještě nedá damage. Jako poslední blok tam dáme toto. Já počkej, v tom jako vyhodíme zbytečnou, ale tak lehčí to bude, když se najdu něco jiného, tak. No a je to. Počkat, teda toto zničit. Dát se to takto. Počkat, takto a takto. Jenže bude tak. Teď mi to dá. Yes. Tak to bude i ze zabití, no. Už konečně tady. Vlastně jsem ani nemusel tahat jsem to dobře, by to bylo 1, 2, 3, 4. Nebo tak to zkusíme bez jednoho. Okay? To fakt jako. Dobře. A tak poslední to kilák, tak musí být. Jsem teďka umřít úplně nějak dobře, aby to nebylo divný. Tak třeba udusením se zabiju. Nebo ne, to bude stačit, ne. Najím se, aby jsem se dohealoval, že jo. Bych se zabíjel tady 3 hodiny. Úplně se tady budu zabíjet 3 hodiny. A nebo co tady? Já nevím, co to padlo. Dobré, asi něco už posledního. Dobře, toto video skončí tím, že najdu jedno železo, takže už se jdu zabít. To rychle. Že už budu natáčet půl hodiny. Dobrý. Tak, respawnu se, loadni se, dobré. Co se to tady sakra dělo předtím? Já jo, než se tu těšil křik. No doufám, že ne, ale tak třeba nebudu, třeba už se nezabil v tom kreativu. To je jenom jedno semínko, co to? Třeba stromy a pak najde hnedka železo. Teďka jedu speedrun. To je nějaká jeskyně. Na. Tak běž se. Nebojím se, padej, čus. Ne, skeleton, tak to. Schla.
Co to je za zvuky? To se vždycky děje ve vodě, no to skočilo, už to jsou tohle zvuky. No tak ale tomu. Tady je asi ostrov pavouků. Ej. Ne, žádný vodní zombík, sakra. Ze mě se stane lávový muž. Lomeno. Game mode. Creative. A mně se jde stát lávový muž. Normálně takhle, tak a teď jsem lávový muž. Ne, prostě potřebuji iron co nejrychleji, protože toto video už je moc dlouhé. Creeper. Oh man. Mňam. Looty XPčka jako looty. Na tomhle ostrově bude iron 100%. Hej, a ne, čeho jsem to všechno, to je iron. Ne, to jsem neudělal, 100% tady bude iron. Ještě potřebuji iron. Hello, iron. Tak, takový příkaz. Tak give, krásně. No, chci iron. Potržítko in kód. No, abych měl vlastně jeden iron, takže 90. Ne, nevím, 900. No a mám miliardy. To není moc. Jako no, to je malou staku. Tak počkat. Ale musíme se teďka přeplnit inventář. Takže já si ten příkaz. Takže takhle. Budu potřebovat nejdřív command block. Je. Jeden command block, který si dám sem, pak ještě budu potřebovat tlačítko, který si tady najdu, protože nevím, jak se píše. Já to jsem tady angličan normálně. Jo, button, jsem se teď vzpomněl. Tak, takhle to na to dáme, když tak kliknu. Doufám, že to tady bude fungovat. Na to si dám Game mode. Ano. Lomeno. Game mode. Survival. Mé jméno. Toto je mé jméno. A account. Donate dám a funguje. Nefunguje do pryčic. A tak já to dám v tom survival, to napíšu, no. Takže lomeno game mode survival. Tak Samuel 1, 2, 5, 3 1, 2, 5, 3 a hotovo. Lomeno give. Vlastně ještě počkat. Já nesmím mít žádné věci u sebe. To lomeno give Samuel 1, 2, 5, 3.
Tak, Minecraft. Ne, dvojtečka, potržítko, ingot, iron ingot a konda je 1 milion. Maximálně 6400, dobře. Takže musíme znovu. Give Samuel 1, 2, 5, 3 Minecraft dvojtečka iron potržítko ingot account 6400. No nic. Ty kráso, tak tam teď je. Tak to jako, počkejte, na tom ostrově jsem nebyl. Počkej, kde se to vlastně bylo? Tady vlastně, veď? Jasně, tady nějak jsem umřel, jo, tak nic, no. Tak to dej na tomhle místě takhle ještě. Já to udělám ještě 3krát přesně na tomhle místě. A budu teda muset nějak survive, no. Já to udělám nějak tady, že jo. Že já bych to tady udělal hodněkrát a pak bych se šel dolů podívat. Jo, ale to... Game mode, survive, dobrý. Samuel 1, 2, 5, 3 a hotovo, to lomeno give Samuel 1, 2, 5, 3 Minecraft dvojtečka iron ingot account 6400. Tak já teďka to všechno musím hodit. Tak. Něco mi nesmí hlavně spít, všechno tam hodím. Tak, tohle si teď vezmu do inventáře. No takhle to pak ještě udělám jednou a uvidíme, co z toho vznikne. Dám dole. To bude ale extrémní. Já si tenhle svět úplně zalaguju a pak ho jednou zapnu a úplně se bude načítat 3 hodiny. Já myslím, že další video bude druhý part tady z toho světa a uvidíme, jak dlouho se to bude načítat. Zapnu natáčení zrovna, když se to bude načítat. Give Samuel 2, 5, 3 Minecraft dvojtečka iron potržítko ingot
a 6400. Tak. Je. Počkej, můžu, no nic. No, že už se to začíná lagovat. A to jako extrémně. To se neděláš srandu. Vlastně vy to teď vidíte, jak bych se děláš srandu. To je jako všechno. Víc mi to tady nabíne tato hra, jako... Já si jenom tam v inventáři dávám věci, no. Jako, vemte si, že já tam házím stack, já tam neházím po jednom, já tam házím prostě stacky, což je jako masakr. Třeba jako na můj počítač, protože můj počítač pomalu nedává ani načítání WhatsAppu, jo. A to si nedělám srandu, prostě můj počítač nedává ani načítání WhatsAppu někde. Někdy se to fakt načítá mega dlouho a vždycky musím pak na mobilu. Takže je super. No a myslím, že to je všechno, nice. Takže už si dáte jenom game mode kreativ V je dobrý. Samuel 2, 5, 3 a hotovo. Ty krása, se na to ani nechci už. Ne, ty. A já myslím, že se to všechno dalo na jedno místo, kdyby to vznikla dobrý, no. Dobré, ale to je masakra. Ten má 6400, či já se to vypočítám na kalkulačce, to z hlavy nedám. Jako mohl bych to dát, ale to by ještě, to video bylo hodně dlouhý. Já už to jednou udělal chybu. Takže 6000 je 6400 plus 6400 plus 6400 se rovná. Tečka, tady vidíme 19200. Tohle 19200 ironů. A bych to měl ještě přečíst právě 2 stacky a to je vlastně plus 64 plus 64. Tedy dohromady tam je 9328 ironů. A to, když se pak dal do bloku, tak jeden blok je 9 ironů. Takže vlastně... No to by to průměrně bylo 2147 iron bloků. Takže nashledanou.